Tak já tu natáčím pořád. Tak jo. Můžu pak taky s tou medailí, až mi to nebude kazit pan profesor. Já jdu po něm. Vyfoť nás Gondek pak. Já vám to mohu. Vy věříte vlastně. Máš to nějaký zoom, to máš udělaný? Nemám zoom. Nemám, mám. Já se taky cvaknu. Cvakni mě. Počkej, já to dám bramborovou. Taková takce. Dneska to bude na YouTube, se koukni. Tam. Ne, já to natáčím. Dneska se koukni na YouTube, bude to tam. Akorát to ještě nevím pod čím. Tady se furt koukám na tebe, než to natáčím. Hejtík. Ježiši. Nebo vežím nějaký... Hej kámo, kdy to tam dáš na to YouTube? Dneska, vole, dneska to všechno sestříhám, že jo. A jdem to tam. To focení tam dej celý. Co? Dej tam to celý focení. Kolik to má? 12. Ne, to je, teď jsem začal ještě točit jedno, protože se mi to přerušilo, ale má to asi hodinu, já to pak dám dohromady. Tak naschle!